jednotném postoji, tak aby jí míček netrefil do hlavy, ačkoliv kdyby to byl záměrný úder, tak by se nic nedělo. A to Vikyové sebralo sekundu, aby hned mohla pádit na Christiánovou. Naštěstí ten míček byl opravdu vysoký a musela se pod ním skrčit. My jsme mohli vidět další tvrdý zákrok.